plebitu. Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa z hry Counter-Strike Global Offensive. Znovu se nacházíme na Inferno a tentokrát tu jsem sám a uvidíme kam běží, jdeme znovu na Ačko. Omlouvám se za pozdní vydání prvního dílu, natáčeli jsme to v neděli, ale vydávám to až v pondělí, protože nebyl čas a musel jsem upravovat zvuk. Já jsem to tady, nechápu proč tam lezu, když to neumím. V tom prvním videu jsem to udělal to samý. To jsem... Mohl jsem ho zabít. Secret one. Uvidíme, co tady vymyslí Percy s Hallowem. Hello vyndal v Knife Roundu 3. Nice. Teď je dobře se je vyndali. Rozvrhli si to dobře, šli tam dobře. Získáváme teda první kolo v náš prospěch. Nevím, kolik budeme mít peněz. 4300. Já to zkusím s magem. Můžete si všimnout, že mám celkem dost skinů, ale ne na všechny zbraně. Wow, zase lagy, omlouvám se. Mám to 60 FPS, to není zase tak strašné. Jsem tady zabil jednoho s tím magem. Banana. We have bomb. A zapomněl jsem si koupit granáty, tyjo. A oni se to snaží vypravit přes Bčko. No jedu to, že jsem ho nečekal. A ten poslední je tady. Já jsem si dal 2 killy, Hellu se dal asi 3. Nevím. Nakoupil jsem si granáty a asi zkusím ještě jedno kolo s tím magem. Asi, protože naši jdou taky tak méně takový neúplně full buy. Špatný flash. Jsem v apartmánech. Kouknu se asi na balkon. Ne, to byl fail. Prošli apartmánama. Vidíme Perse tady jednoho vyndává do hlavy. Jungle. Mezi tím na minu umírá Hello. Uvidíme, co naši vymyslej. Veď flash z balkónu, asi myslím, že přiletěl, ne? Tak zad. Percy rašuje tady za bombou a oni jdou Bčko, ne? Rocket zabíjí dalšího a ještě jeden tam je. Toho taky zabíjí a je to 2-2. 2v1. Otočili jsme průběh utkání. A nice granát. V podání Rocketa. Teď se snaží projít podloubím, uvidíme, jestli se tam dostane nebo ne. A dobře, kryjte zataženě. Nerašujou a Xengzu si tady hlídá knihovnu a Fingard. Uvidíme, jestli možná bude obíhat nebo bude saveovat. Ne, saveuje. On se pokusil plantnout. To se mu nepovedlo. A já si teda asi nakoupím. Okay, thank you very much. To jsem nestihl. Takhle nakoupím.
Na midu je náš jeden fialový Percy. Mně se podařilo piknout kola. Víme, že hrát proti 5 lidem ze stejného týmu. Vypadá to pro tým Simasa Esport. Hlavně bude jeden a ten samý tým, akorát, že budou mít 2 stránky. Já ho hitnu. Банан ласт. Русский есть? Да. Окей. To trošičku proděruju, omlouvám se za to ticho. Найс. Dobře. Видишь, какой у меня пинг? Podařilo se mi zabít Да, вижу. 3. A už to není ta první hra, co to bylo minule s Lukášem. Так у меня, я тоже русский, у меня пинг 71. Tam se mi moc nedařilo, ale tak... Я далеко от Европы живу. Sorry. Близ живешь. Где живешь? Я на Урале живу. Сибирь. Původně jsem ji natáčel. Já natáčím každou hru, abyste věděli, jenom tak. Tady se komu nesu třeba pomoct. Rozsvíčím tady. It's banana. Vypadá to, že všichni jsou na banánu. No. Tohle bylo těsné. Nice. Jsem viděl, že tam, protože jsem ho viděl na minimapě. Dal jsem si teda 2 killy, takže jsem první z týmu ale že by to bylo něco závratného, to není za 5 kol 7 killů. I když tak nejhorší to taky není, nemůžu si stěžovat. Když jste viděli moji první hru, tak to bylo fakt strašné. Teď jsem zase vydal jednoho, který se vracel z banánu. Druhý. To jsou kroky našich, ale je tu jeden. Я ему 2 хп Oh. Едешь просто 2 хп. Měl 2 hapka, co jsem pochopil z jejich infa. Слушай, а тут можно вдвоем играть? Ну, в смысле, вдвоем искать? Или только 5 нужно? Ну, вдвоем, я не знаю, я давно не играл. Tady jsem dropnul Hellovovi. Поясит, нормальная тема, да? Да, так, мне нравится. Что из стороны нормально. Na midu je tady Xenok. В соревновательном. А он мне не дает, как зашел? Какое название? Ještě jeden tam je. О, нифига. Он мне 4 звезды. А чё так? Ну, я плохо играю. Ага. Vyndal jsem ho. Мне кажется, что он больше меня убил. Třetího jsem vyndal zase. Teď se mi celkem daří Пинг большой, видишь, не играть s tím vypem. 150, видишь? My máme bombu. Od nás přišel náš. My jsme možná mohli... to byl špatný flash. Есть дешевые, там по рублей 40-50. Какой самый топовый? A já se nebudu riskovat. Я не знаю, у меня все одинаковые. Uvidíme, jestli ho budu rushovat nebo ne. По 30-20. Zkusím se tady kouknout, jestli není na té spawnu. T-spawn clear. On to saveuje, nevím kde. A podle mě půjde z CTčka. Tak předpokládám, anebo mohl by být v underpassu. Underpass je čistý. Nevím, kde by mohl být, já jsem celkem hladový po killu. A on to 100% saveuje.
Мне А, ещё хотел бы Тима его найти. только играю. Если Тима тупая, то мне как бы за неё не играть. А раз Тима хороший, то я стараюсь играть. Jsem zabil 3 a celkem bych ho... Where was? Where he was? Tak odpověď jsem nedostal. Вообще не понимаю, о чем он толкует. Rusky neumím, to se omlouvám. Já jsem si jí tak lek, ty slepice. Two more banana. О, офигеть. Omlouvám se, že byl takový... Ježíš, to bylo strašné. Тебе прямо завода сверхновая? Да. Wow, to jsem ani nečekal, že ho knifenu. У меня самая дорогая, это, короче, калаш у меня в красной линии. Chce někdo drop? Asi ne, my jdeme 4 Já- vypad, já 2 to vypad, jdou Ačko. Нож проиграл. Nevyjdu jim stříc s Knife Roadem. No, Sice to je tým, Prohrál tyjo, totiž. ale na to, že máš Stavku 4, проиграл. 4, 8, 4, 8, 1, 1, 8, 1, 8, 0, 1, 8. Ты рам, Tak se mi nezdají, jsou moc убит этот dobrý. фейк. Ještě dávám i já. Ну, они как это так? На какую команду стоял? На ТСМ. Против натиков. Nevím, co jdou teda. А, понятно. Какой там коэффициент был? Here's maybe AFK Ну, on короче, T-spawn. A 40 konečně на jsem tam 70 похоже. skočil. На ТСМ должны были выиграть, потому что они предыдущие игры вообще нормально сыграли. Не знаю почему так. In corner. Jo, dal jsem si 4. Tohle je celkem easy hra, myslím, že oni se zdají. Protože to nemá cenu. Pro ně, teda mě to celkem baví. A vedeme 9-0, zkusíme dát 16-0, jestli to oni nesurrendrou. Aha, to byl flash, já jsem myslel, že to je smoke. Se omlouvám. Nevím, jestli už se hnuli. Třeba jo. Já tamhle vyskáču po slapu. Já ani nevím, upřímně, jestli tam dá vyskákat, a myslím, že jo. Teď jsem ve flashi pořád, jo. Já bych to možná rašnul. Tak my máme času dost, my tu máme bombu. Jeden náš už tam jde. Nevím, kde jsou. Byl tam. Нормально. Doufám, že naši to zahrajou logicky na čas, nebo je takhle prostě obsadí a až vyběhnou, tak je zabijou. Protože by to bylo dobré, kdybychom vyhráli 10-0. Teď o něm ví ten poslední. Dobře.
My vedeme 10-0 a spěje to k dobrýmu konci. Já si kouknu, kolik máme VIP. Máme jedno VIPo. Tak já si koupím druhý VIPo. A jdu Bčko s VIPem. Asi nebudou nadšený na mě, že jim tam vlezu, ale tak co. Nebudu chynáč, když už tam jedno VIPo je. Já ho mysnul. Oh. Já to povytáhnu. Naše VIPo chcíplo. They are on T-spawn. Oni jsou na T-spawnu. I listened fire on the right corner. Řekl jsem on, myslel jsem from. Wow, on je na balkóně. Já jsem to neviděl. One is on boost. Ты Upper, more upper. Подарили он. Ой, нифига себе, тоже такой щедрый. Oni to trollujou celkem dobře a my jim tam lezem po jednom, takže chcípáme. Chtěl by to, aby jsme koupili třeba P90 nebo něco a vystříleli jsme je tam, aby je už to bavilo. No prostě. Aby nezačali trollovat. Jsme vyhráli zase 11-0. Protože se nenechají zabít. To náš jedno dokonce zabíjí, teď to zkouší pušovat. Tam poslední je nahoře na balkoně, uvidíme, jestli prohraje. Dobře, vydal ho ještě. Já si koupím M4 a... Give me top guys, please. Give me... thank you very much. Mám droply, mám 14 000, tak proč ne? Možná on chtěl asi VIPo, ale tak jsem se vzal já. Já jsem netrefil tu slepici. Pane bože. A já mám kolik? 21 kg mám? Já jsem nečekal, že to vytáhnou. Apartments. Two was in apartments, one was on balcony. Hello, tady dal dobrý spray. Percy mu šel na pomoc a je to zase 3v1. Takže celkem pohodové kolo zase, pokud tím neprojde na Bčko, neuhraje tam nějak. Víte, že oni to chtějí zdát, ale ještě nemůžu prost, můžu zdávat až po 15 kolech tady na Faceitu. Jo, hraju zase Faceit, minule jsem vám zapomněl rád do popisku videa. On je na A-siteu. Oni už to fakt trollujou, je to prostě, evidentně to nebaví. Mě by to asi taky nebavilo, kdybych prohrával 11-0. Hello War, teď jsem myslel, že ho nedá. Ale dobře. Xangzu, please drop me. OK, dropu se nedočkáme, tak si koupím... Zkusíme to s UMPčkem. S UMPčkem půjdu na B. Juhu. Na Bčku nikdo není a teď dostávám zase 5v3 to bylo, teď je to 5v4. Zabil jsem tady Vipera, vezmu si to VIPo.
Já jsem špatný, pane bože, já mám tak Znám. pomalý reakce teď. Lak. Dobře, on ho Nice. vyndal. Takže to snižujeme na 2v2. Wow, 2v1. Já nevím, proč mě se to trošičku trhá, nevím, jestli to uvidíte na videu. Aha, trhá se mi to celkem malinko. Já jsem si okýnko. Trhá se mi to celkem dost a tady je někde bomba. Já myslím, že je nahoře na balkoně. Kouknu se. Je tamhle bomba. Lol, co to bylo? On je tamhle. Ah, Já jsem nevím proč, ale teď jsem neschopný udělat nic. Každý máme jedno MVPčko, 22 kg, jednu asistenci, 5 smrtí a pokusím se uhrát 16-0. A doufám, že se vám aspoň to oceníte, že kdyby jsme vyhráli 16-0, že jsme hráli tak dobře proti trolujícímu týmu. Takže to je vlastně úplně, je to celkem easy. Protože pak oni to trolujou, někteří se snaží hrát. Ale podle většina je na té spawnu tak 2-3. A čekají, než to někdo vyběhne. Plné ty dvakrát do sebe dostane na prdel, tak je, promiňte. Takže tam zůstanou zase 2 kola, 1 kolo. Jelikož tam je smoke, tak asi jo. Nehořím. To zase se mi to trhá. Wow, to jsem trhal celkem dost, teď jsem to taky trhá. Oni to vyběhli, když zbývá 40 vteřin do konce. Korejská taktika. Tady si tady vyndává 2, ale ten poslední bude podle mě zase na té spawnu. Někde. Možná, že na tom balkóně. Ne, tak je tady Rapper si ho dává a má asi 3 kily. Jo, Rapper se hraje dobře. My hrajeme celkem všichni dobře. Wow. Nice lagy, to se omlouvám. Wow, mám 3 FPS, 20 FPS, 7. To se omlouvám. Tohle se fakt omlouvám. Je to serverem tady, já myslím, že hrajeme v Německu a tady se mi to trhá celkem hodně. Nevím proč teď. Nikdy se mi to tady netrhalo na Faceit 2. Tohle kol se neudělá vůbec nic, to se omlouvám za ty lagy. Já možná si snížím grafiku, třeba to pomůže. Teď se mi to seklo úplně. Doufám, že mi nespadne nahrávání. Já už na to šprdím, já se to... go B, go B, go B, go B, 5B. Wow. To se omlouvám, teď tady nic nezmůžu. Já tohle se fakt omlouvám, my jsme vyhráli 16-0. Za poslední 3 kola se velice omlouvám. Stejně jsme první a 22 kg máš jednou asistencí, žádný plant,
žádná defuze. A děkuji vám za, když jste to dokoukali, tak vám děkuji a přeji vám veselé Vánoce, protože tohle vyjde asi den před Vánoci a pak vyjde možná vánoční speciál, ale to nevím, jestli vyjde. Jelikož a protože na Vánoce nebudu doma, budeme u babiček a já se vám pro vás tady tímto loučím a čus.